A ještě teda tady Vašek řekl na začátku, že je strašně, že tady není zástupce ministra pro místní rozvoj. To je velká škoda, protože my jsme ho zvali a bohužel teda se dnes ráno se zdravotních důvodů omluvil. Takže vlastně potom ty celostátní témata tady budeme muset vlastně diskutovat my sami teda bez té odpovědné osoby, ale snad to zvládneme i tak. Ale každopádně, abych ještě chvilku zůstala u té vlastně lokální politiky, jako u situace v Praze. Jak vlastně už i Vašek zmínil, tak vlastně v posledních týdnech hodně se rozvířila ta diskuze, která se týkala těch prázdných bytů. A dá se říct, že vlastně, i když prvopůvodně to znělo jako vlastně nějaká jako technická diskuze o tom, jak vlastně lze takovou věc jako zjistit a jestli data z elektroměru jsou nebo nejsou použitelná a podobně, tak vlastně se to vyvinulo jako ve velmi politický, až bych řekla, filozofický spor. A vlastně možná bych poslala paní Marmanovou o nějaký komentář. Já vlastně, co si pamatuju, co bylo v médiích, tak mi se k tomu asi veřejně nevyjadřovala, pokud vím, tak vás teda poprosím teď o váš názor. A zároveň vlastně vy jste ale říkala, že Praha chce co nejvíc vlastně získat ty statistiky o tom bydlení a zmívala jste i ty prázdné byty, tak proto se ptám. Zmiňovala jsem před chvílí, že chceme vytvořit koncepci bytové politiky, ale na to Praha potřebuje mít konečně dobrá data. A když se porovnáme ty různé publikované údaje, a dokonce i údaje, kterými operuje IPR, tak vlastně jsme zjistili, že ty údaje se liší, dokonce velmi. A že není ani úplný přehled audit, tomu říkáme audit městských bytů. Adam Zábranský jako radní, který má na starosti městský bytový fond, tak požádal městské části o co nejpřesnější údaje o jejich bytovém fondu. Takže teď předpokládám, že během měsíce, maximálně dvou, budeme mít informace, ale už jsem zaslechla i názory, že je otázka, nakolik budou ty informace z městských částí přesné. Protože Praha v tomto směru, ona je sice vlastníkem toho bytového fondu jako právnická osoba, ale velkou část, větší část toho městského bytového fondu je svěřená městským částem a ty si s nimi hospodaří v podstatě úplně samostatně, včetně evidence toho majetku. To podle mě jako pro právníka je naprosto v nepořádku, protože samozřejmě majitel musí mít přehled o majetku, musí účtovat o tom majetku, musí vědět, jak je ten majetek využíván, jak je, jestli jsou byty obsazené nebo nejsou, jak je výnos toho majetku, kdo to užívá a nic z toho není. Takže to je dost neuvěřitelné, do jaké situace jsme přišli na radnici a jak je vlastně možné, že za 30 let tady není prostě pasportizace bytu. Takže když se ptáte na ty prázdné byty, tak já jsem v té debatě, my jsme měli docela prosáhlo uvnitř koalice, tak hájela ten názor, že samozřejmě hlavně potřebujeme znát stav toho městského bytového fondu a prázdný, ty prázdné městské byty, kterých je, jsou stovky a možná i tisíce. Ale stovky jsou to minimálně. No, pokud jde o ty byty soukromé, tak já jsem, takhle ono to vzniklo z mediálních výstupů, takže ty mediální výstupy, těm bohužel nepředcházela ta interní debata a tím vlastně vznikla pak ta debata, kdy si to vysvětlovali všichni přes média, místo toho, aby, čemuž bych dávala předno, abychom si nad tím sedli, takže to se jako bohužel nestalo. A můj názor na to byl takový, že sledovat to přes elektroměry, že to není vhodné k tomu, PRE není zřízeno. To, jako já se na to zase dívám i z pohledu třeba ochrany osobních údajů, prostě je to, PRE je zřízeno k ničemu jinému. Ne k tomuto. Navíc ty údaje jsou, vlastně to, že se tam netočí elektroměr, to může znamenat spoustu věcí, z toho vlastně nezískáte jako přesná data. A za další, jako já nepochybuji, že ten problém je těch prázdných bytů, já vlastně na to nepotřebuji tu statistiku, kolik jich je. Třeba pokud je o Airbnb, tak tam se odhaduje, že až ta pětina, čtvrtina bytů je takto využívána, to znamená, jsou i období, kdy ty byty vlastně nejsou vůbec obsazené, neslouží bydlení. Třeba ty byty takto krátkodobě používané na ubytování, de facto jako hotely, jsou pro mě větší problém. Podle mě mnohem víc obtěží Pražany a vytáčí ty ceny nemovitostí nahoru vzhledem k těm cenám, které
z toho mohou plynout jako zisky, než byty, které jsou prázdné, protože někdo odjede dlouhodobě do zahraničí, nebo třeba tam někdo bydlel a plánuje to rodina, já nevím, pro své děti a ten byt má volný. Protože to pro mě teda má i ty příčiny, že pro někoho se jeví jako lepší, a já tomu rozumím, že nechce ten byt pronajmout někomu, kdo je cizí, protože neví, jestli mu ten dotyčný bude platit nájem, jestli bude plnit povinnosti, protože to všechno padá na bedra vlastníka. A že se tím zabývám dlouhodobě, vlastně moje agenda jako advokátky je z 50% bytová, tak prostě dostat z bytu nájemníka, který neplní své povinnosti, skoro nejde. To je na ruky. To znamená, podle mě to je třeba jeden z důvodů, a já nevolám po zmenšení ochrany nájemníků, ale jenom říkám, že to je ten důvod, proč na určitou dobu, protože pokud si někdo nepořídí ten byt jako investiční a jenom ho má po určitou dobu prázdný, tak si rozmyslí, jestli tam ubytuje nájemníka. No. Takže celá ta debata, já jsem se moc nevyjadřovala, protože ta debata je podle mě složitější. Ale že bych rozhodně bych nebyla proto, když někdo majetek, který má, nepronajímá, že by ho měl ještě dále zdaňovat. Když už tak je zdaněn mnohokrát, tak to bych nebyla toho příznivcem. Jak říkám, to už bych byla radši pro regulaci těch bytů poskytovaných na krátkodobé, to takzvané sdílené ubytování, které dneska je vlastně jenom biznis, to už není sdílené ubytování. Tam bych byla pro tu regulaci, ale ne pro tu regulaci těch prázdných bytů, kdy každý má proto své důvody. Podle mě by to narazilo i ústavního soudu třeba, protože každý má právo majetek mít i ho užívat, i ho neužívat, pokud se o něj stará samozřejmě, pokud není třeba v bezvládním stavu. Já se potom tomu ještě něco doptám, ale tak teda dám slovo Adele, která chtěla reagovat. Já bych jenom v rychlosti zareagovala, že vlastně tady jsou důvody pro ty prázdné byty, a to je samozřejmě třeba, když někdo si to drží pro své děti, nebo když někdo někam odjede, nebo třeba nemá teďka momentálně peníze na rekonstrukci. Ale já bych ten větší problém viděla v těch investičních bytech, které jsou úmyslně nechávány prázdné. A myslím si, že tady po tomhle tom by se mělo jít, protože... Já prostě se přiznám, že nevím jak. A že zkusme si to každý z nás představit, že já jsem četla, že ve Vancouveru prázdný byt se zdaňuje, myslím, 1%, takže když by někdo vlastnil hodnoty, takže když by někdo vlastnil byt v hodnotě třeba 5 milionů, tak ročně by zaplatil 50 tisíc jenom, protože ho nepronajmul, když proto má nějaké důvody. Navíc si dovedu představit v našem prostředí, že se to dá velmi snadno obejít, no tak uzavře nějakou fiktivní nájemní smlouvu, ono se to těžko odhaluje. Takže já bych spíš šla těmi cestami, jako tady je spousta věcí, které jsme nevyužili a neudělali, tak zkusme ty, než jít cestou úplně neprobádanou, která teda podle mě vyvolá spíš, že na těchto těch nástrojích jako podle mě není žádná shoda. Takže pojďme cestami, na kterých je šance, abychom se shodli a mohla se ta situace zlepšit. Jo, já teda jsem vlastně chtěla spíš jako až k tomu dotaz, ale já se tu nechám zreagovat Vaška. Mě jenom ještě napadla k tomu taková věc, že nemyslím, že by vlastně bylo jako cílem tady nějak trestat jako vlastníky jednotek bytů, ale že vlastně ten problém, a to zmiňuje i ta analýza z toho sociologického ústavu, tak může být i jako právě v nějakých velkých realitních nebo developerských nebo investičních skupinách, které vlastně ty byty skutečně využívají jako tu investici, jako tu investiční položku, kde vlastně ten byt zkrátka leží a zhodnocuje se v něm kapitál. A na to vlastně v Praze taky moc jako data nejsou. Třeba v Austrálii tam zavedli vlastně omezení zahraničních investic. Neznamená to, že se to jakoby ustřihne, ale že zkrátka se nějak bude bojovat proti tomu velkému kapitálu, který vlastně pak se projevuje na těch cenách, protože v tom objemovém množství je to vlastně jako velký rozdíl. Ale v Praze vlastně ani jako moc nevíme, jak na tom s tímhle jsme. Já jsem vlastně chtěla zeptat, že vlastně, jakože všichni víme, že ty důvody, proč ty byty jsou prázdné, můžou být různé. A vlastně já si myslím, že jakoby tu společenskou závažnost vlastně má jenom ten problém vlastně těch čistě investičních bytů. A já tam bych se mohla zeptat, jestli teda jako třeba je nějaká teoretická šance, že bychom to mohli jako odlišit a vlastně ty opatření zavést
čistě teda pro to, kde jako víme, že to je investiční byt, protože samozřejmě technicky si to člověk může jenom, jako je to náročné si to představit technicky, no. Ale chtěla jsem se zeptat na nějakou jako ještě obecnější věc. Já samozřejmě vím, že daňový zákon určitě nemá teda ve svojí gesci magistrát hlavního města Prahy, ale jestli byste viděla vlastně nějakou, nějaký jako prostor vlastně vytváření té politiky bydlení vlastně tou daňovou politikou, čili tím myslím jako vlastně daň z příjmu, daň z nemovitosti a tak. Ne, určitě. Naopak, jako pokud je ty daňové nástroje, já jsem jejich příznivcem, dokonce v minulosti jsem byla autorkou, prosadila jsem a platí to do dneška novelu zákona o daní z příjmu, že úroky z úvěru, hypotečního úvěru na bydlení do určité výše, je to teda limitováno, že to není na luxusní bydlení, tak se dají odečíst od základu daně. To bylo schváleno, myslím, v roce 97 a od té doby to opravdu platí. A inspiroval jsem se tím, že ve světě je spousta takových pobídek, to můžou být buď dotační, anebo daňové úlevy, kterými se zvyšuje dostupnost bydlení, když to je to pořizování bydlení pro vlastní potřebu. Takže tady mě napadá třeba jeden z nástrojů. Hovořila jsem o tom, že chceme podporovat družstevní bydlení, protože to je vlastně na pomezí vlastnického a nájemního bydlení a ten člověk, který bydlí v rámci družstva, tak zaprvé on platí nájem a nemusí si brát hypotéku, ale ten úvěr si bere družstvo, to znamená, ten člověk není v situaci, že se na 20, na 30 let píše bance a potom třeba ztratí práci a on platí nájem, to znamená, kdykoliv taky může z toho de facto nájemního bydlení odejít a ještě dostane nějaký ten členský podíl, který tam vložil. Ale je to zajímavé, to družstevní bydlení u nás není daňově podporované, takže se nabízí ta možnost, že by právě třeba to, co platí v rámci toho nájemného, tak mohl si také odečíst od základu daně. Stejně tak si dovedu představit při nabytí nemovitosti pro vlastní potřebu nebo z hlediska DPH. Je prostě tady spousta věcí v té daňové politice, které vytváří bariéry a které zbytečně zdražují to bydlení. Takže těch je prostě celé obrovské množství a je zajímavé, že vláda o tomhle tomu vůbec neuvažuje, o tom se vůbec nemluví a přitom to nesmírně to vlastně přináší miliardy do veřejných rozpočtů, respektive do státního rozpočtu a ty peníze by mohly zůstat lidem a dalo by se to dobře zastropovat tak, aby to sloužilo opravdu jenom pro to vlastní bydlení, nikoli luxusní bydlení nebo investiční, nebo nákup investičních bytů. Čili tam by byl rozdíl, když si někdo něco pořídí na vlastní bydlení, tak to má výhodnější, než když si kupujete investiční byty. Děkuji moc. Tak já určitě teda souhlasím s tím, že by se měli vlastně teda zvýhodňovat to, když někdo vlastně si něco pořizuje, aby uspokojil tu svoji bytovou potřebu, ale já jsem teda spíš myslela na možnost jako zvyšování daní vlastně pro vlastně ty korporace a vlastně pro ty, kdo tam to bydlení tak vydělávají. A to není teda, že bych jim jakoby nepřála ty zisky, ale zároveň já v tom jakoby vidím vlastně tak jakoby omezení možnosti té spekulace. A taky to, že vlastně jako zvýšení příjmu státního rozpočtu by vlastně zase umožnilo třeba to financování toho dostupného bydlení. Já se přiznám, že nevím, no tak musí se to vyvážit. Ne, ta daňová politika někde je proto, že mají být daně rovné. Tak já jenom říkám, nejsem pro rovné daně. Jako myslím si, že daně mohou dobrým způsobem, ale jako nesmí to být přehnané. Ale můžou některé potřeby uznat jako za důležitější a poskytovat daňové úlevy a jiné nezohledňovat. Tak to znamená vyměřovat tam ty daně přísně, ale že bych byla schopna teď říct, jako nejsem ministryně financí a v tomto oboru jsem nepůsobila, takže ono to souvisí třeba s daněmi, které platí právě ty korporace. Nerada bych zabrousila do toho, protože tam je asi spousta věcí, které možná nejsou v pořádku, ale ještě teda mimochodem jsme v Evropské unii a máme tady nějaká pravidla, tady hodně těch investičních bytů nakupují cizinci, ale jako my nemůžeme se tady stavit proti těm pravidlům, která platí v Evropské unii, tady nemůžeme postupovat diskriminační vůči cizincům a tak dále. Těch věcí je prostě víc. V minulosti nemohly kupovat fyzické osoby zahraniční osoby byty, no tak to kupovaly, já nevím, ruské firmy, které byly zapsány v našem obchodním rejstříku. Život si najde svoje cesty, takže si myslím, že soustředíme se podle mě na ty věci, ty plány, které jsou realizovatelné.
Já bych možná teda ještě reagovala, jestli chce někdo z ostatních panelistů, že v podstatě vy jste zmínila, že jsou určitá ta pravidla Evropské unie. A teď nově vlastně vzniká taková celoevropská iniciativa, která se jmenuje Housing for All, což je taková vlastně obrovská petice, která má za cíl nazbírat 1 milion podpisů. A vlastně ty požadavky té iniciativy, když je takhle jako velká, tak nejsou nějak moc radikální, ale právě žádají vlastně to, aby jako legislativa Evropské unie se změnila v tom smyslu, že vlastně je zakotveno, že to bydlení je považováno za tržní komoditu, čili prostě to podléhá to jedním všem tržním pravidlům, a pouze vlastně pro nějakou část lidí, kteří si nemohou dovolit to tržní bydlení, tak se počítá s poskytováním sociálního bydlení. A to vlastně tak trošku jako vlastně brání nějakému jako masivnějšímu rozvoji toho dostupného bydlení, protože vlastně pokud by to mělo tu státní podporu, tak by to mohlo být právě považováno za jakýsi jako dumping. A v podstatě, řekla bych, jako, že hlavní požadavek tady té iniciativy je vlastně tohle pravidlo změnit tak, aby se mohlo to dostupné bydlení plně rozvíjet. Ano. A není tady vlastně dneska nikdo, kdo by tu iniciativu tady mohl úplně představit, tak já si skončím jenom vlastně tady tím. Ale chtěla jsem se zeptat ještě na další, to vlastně je naše tři panelisty. Jak by vlastně, protože teda dojde pravděpodobně nějaké té novele zákona o místních poplatcích, tak bude teda potom možné regulovat Airbnb. Tak jak by teda podle vás ta regulace mohla vypadat, teda tak, aby byla skutečně účinná? A jestli je cílem té regulace vlastně pouze třeba tu činnost nějak jako vlastně mít zmapovanou a moc tí zdanit? A nebo jestli je cílem vlastně omezit množství bytů, které jsou poskytovány vlastně na to Airbnb a nikoli na běžné bydlení? Tak nevím, kdo chce reagovat, kdo chce reagovat první. Já řeknu, v jakém je to stavu. Tak ta vládní novela zákona o místních poplacích to vůbec neřeší. To se mluví o tom, že tady ne, ale ta řeší jenom to, že se slučuje ty současné dva poplatky, rekreační a lázeňský, na poplatek z pobytu a zvyšuje se ten poplatek o něco málo. Ale to je všechno. Mají to řešit pozměňovací návrhy, ale vlastně není žádný návrh, který by reguloval ten počet bytů v centru poskytovaných na to takzvané sdílené ubytování. Ale my jsme to teda identifikovali a předsedám komisi, kterou jsme zřídili a která se pravidelně schází. Zítra máme další zasedání, už čtvrté, a intenzivně pracujeme na tom, abychom se v rámci Prahy shodli na tom, jak to řešit. A konstatovali jsme, že to, co tady se provozuje, to není sdílené ubytování. To dominantně, jaksi to jsou investiční byty, které si lidé pořizují na to, že to opravdu poskytují jenom jako hotel, jako ubytovnu. A jsme blízcí toho názoru, bohužel všem stavební odbor nemá stejný názor jako my, a ten vykládá zákon, že to by mělo být potom takový byt, by měl být kolaudován jako hotel nebo jako penzion. Je celá řada domů, které jsou už jenom využívány přes Airbnb, tam jako běžný nájemník ani nebo vlastník bytu nemůže bydlet, pokud v tom domě vlastně nikdo jiný, kromě turistů, není a jsou tam recepce a tak dále. Takže bohužel, ale ten zákon to nereguluje, ten vládní návrh, ty poslanecké návrhy taky moc ne, vnáší do toho trošku jako pořádek a asi nejvíce podporujeme návrh, který předkládá pan poslanec Nacher, aby byla kompetence svěřena městům a mohla si to města regulovat. Protože já si myslím, že se parlament neshodne na tom, jak to regulovat z té celostátní úrovni. Většina poslanců je z jiných míst republiky, nepociťuje to jako takový problém. Ale já vím, že zastupitelé na Praze 1 a na Praze 2, tak ti to řeší velmi intenzivně, protože se to týká obyvatel. Takže tady si myslím podle principu subsidiarity, že bychom přivítali, kdyby tenhle pozměňovací návrh byl přijat. Potom by bylo možné, aby Praha vydala vyhlášku a potom za mě mohu říct, že když si to Praha 1 bude přát, vyhodnotí to, že ten problém je takový a takový, zdůvodní to, tak potom nech na Prahu 1 se vztahuje vyhláška, že se může regulovat počet těch bytů, které jsou takhle poskytovány.
a třeba tím počtem dnů v roce nebo podobně, jako to dělají světové metropole. Není to plošné opatření, je to jako místně vymezené opatření, jako když se reguluje tržní řád, nebo teď řeším regulaci práce průvodců v centru Prahy a tak dále. Takže to si myslím, že by bylo v pořádku a teď to budeme sledovat bedlivě, protože když nedostaneme ten žádný nástroj zákonem, tak my vlastně jako nemůžeme udělat nic. Dokonce nemůžeme ani zařídit, aby všichni platili ty poplatky. Je spousta lidí, kteří neplatí ani to, co má, nenahlašují ty provozovny, protože není žádná evidence. A ty digitální platformy odmítají poskytnout tu evidenci, takže my ani vlastně nevíme, po kom máme vymáhat, respektive ty úřady městské neví, po kom mají vymáhat ty poplatky. To znamená, to je oblast podnikání, která je významně nezdaněná, která je vlastně naprosto, neprochází žádnou evidencí a je to takový ostrůvek v situaci, kdy máme EET a kontrolní hlášení, absurdní neregulace. Takže my jsme proto, aby to bylo mnohem více regulované, aby byla dodržována pravidla, aby bylo i možné místně stanovit přísnější pravidla tam, kde to je neúnosné dneska. Já se ještě říkala, že to spadne, že mám teda ještě jakoby takovou, bych si něco doptala. Protože právě, co jsem teda diskutovala s nějakými odborníky, kteří působí v zahraničí, tak vlastně často stěžovali na to, že v podstatě i když třeba to město nebo Berlína vlastně zavede tu regulaci, tak ta regulace právě není moc účinná a to právě z toho důvodu, že to Airbnb se jako velmi zdráhá poskytovat ty data. A vím, že zase existuje nějaká jako celoevropská iniciativa, která jako vlastně přes Evropskou unii chce jakoby vynucovat to, aby to Airbnb ty data teda nazdílelo. Ale jestli vlastně už třeba pražský magistrát někdo, co jako komunikuje s Airbnb a znaš to zjistit. A pak teda tu druhou otázku svoji jsem zapomněla. Tak... Ještě je to zajímavé, když jsem se měla na tu debatu, tak jsem marně volala zástupci Airbnb panu Berounovi opakovaně, protože ví, že zítra máme komisi a že jsme byli dohodnuti, že nám sdělí jejich stanovisko. Oni nám nabídli, že s Prahou uzavřou memorandum a že budou vybírat ty poplatky a že Praze pošlou pytel peněz. A my jsme říkali, no to by bylo pěkné, ale my potřebujeme vědět, za koho posíláte ty peníze. Takže nám měl do zítřka, nebo do zítřka nám má sdělit, tam máme zasedání poledne, jestli jsou ochotní nám posílat ty peníze i s tím, že budou identifikovat, za koho ty peníze platí. Obávám se, když mi nebere telefon, že ne. Ale máme tady určitou naději. Jiný poslanec, pan poslanec Jakub Michálek, za Piráty předkládá návrh, že by to zákon nařídil, že by ty digitální platformy museli prostě vybírat ty poplatky, museli poskytovat ty evidence. Takže pokud nám to neposkytnou dobrovolně, tak já jsem proto, aby teda jim to ten zákon nařídil. A hlavně důležitý bude, co schválí parlament, tak v květnu, v červnu by se o tom mělo hlasovat. Tak děkuji, já teď přemýšlím vlastně, jakýmu teda zákonu vlastně to Airbnb, který je registrovaný v Česku, podléhá, ale to už uvidíme. Tak já bych spíš. Tak a možná bych se teda víc pustila do té celostátní úrovně, protože tam je taky několik témat a že vlastně trošku ty témata probereme, tak potom už dáme hlas do publika. A vlastně, co já sleduju na té, co se děje vlastně na té celostátní úrovni, tak bych vlastně zmínila asi čtyři věci, které mi připadají podstatný. A to je vlastně nějaký příslib zákona o dostupném bydlení. A já teda s vámi říkám příslib, protože já ačkoliv to sleduju velmi bedlivě, tak jsem se nikdy nesetkala s tím, že by byly někde specifikovaný parametry toho zákona, který dokonce už do konce tohoto roku má mít paragrafovou verzi. Takže to se obávám vlastně, že se to asi moc stihnout nedá. Možná někdo třeba tady má nějaké jiné vědomosti, opraví mě. A já mám teď teda velké pochybnosti o tom, že se právě ta komplexní problematika, jak jsme tady říkali, dá vlastně vůbec vtisnout pod jeden zákon. Potom další věc vlastně, o které bych mluvila s tím reprezentantem MMR, který nakonec nepřišel, je ten program Výstavba, což je tady dotační program, který umožňuje obcím čerpat buď dotaci, anebo úvěr na sociální nebo dostupné bydlení. A vlastně tam je několik takových parametrů, který se dají kritizovat, ale myslím, že asi největší problém toho dotačního titulu je vlastně výška té dotace, protože v letošním roce bude investováno pouze 1 miliarda korun. Což vlastně asi nemusím komentovat, že to jsou prostředky, které vůbec nestačí vlastně té potřebě.
A další podstatná věc je, že Ministerstvo pro místní rozvoj připravilo novelu stavebního zákona, kterou konzultovalo zejména s hospodářskou komorou a s developery. Takže možná vlastně ty výsledek té novely nebude úplně přát tomu, co bychom si přáli my. A potom čtvrtá věc, vlastně, která je zejména teda v gesci Ministerstva práce a sociálních věcí, je vlastně jsou novely zákona o státní sociální podpoře a hmotné nouzi, kde vlastně je záměrem upravit jednak parametry příspěvku na bydlení a jinak parametry doplatku na bydlení. A tam vlastně taky je tam jako spousta těch kritických bodů, protože vlastně ta novela míří jako omezení těch dávek a je to vlastně ve chvíli, kdy všichni víme, že vlastně ta krize bydlení se spíš pořád stupňuje, než by se řešila. Takže pokud se omezí ty sociální dávky, tak to může přinést další velké problémy. Ale velký problém té novely je ten, že se opírá vlastně o nějaké jako nové vyměření těch normativů na bydlení, které už se teda nemají definovat tím jako normativním nákladem na bydlení, které každý rok se stanovují podle určitého jako výpočtu Českého statistického úřadu, ale mají vzniknout cenové mapy, které by teda odrážely nějakou jako reálnou výši nájmu v té lokalitě. A tyhle cenové mapy nejsou podle mých informací vlastně vůbec připraveny, není vůbec jakoby rozmyšleno, podle čeho se ty, co to bude počítat. A zároveň vlastně ta novela těch zákonů už je téměř v připomínkovém řízení. Takže to vnímám jako určitý nepoměr vlastně přípravy těch dvou opatření, které by měly jít ruku v ruce. A bych to teda probrala ty témata postupně. A první bych se zeptala tady Vaška, vlastně teda, jaké připomínky podala Arnika ke stavebnímu zákonu. No já jsem se teda upřímně jako nepřipravoval úplně na stavební zákon, ale my ho sledujeme dlouhodobě, protože je to, jak je zřejmé, tak je to vlastně jako klíčový dokument, podle kterého se rozhoduje o výstavbě v celé České republice a pak vlastně z toho plynou i ty regulativy, které se vytváří Praha vlastně sama. Vlastně ten proces, o kterém jsem jako mluvil, to znamená to nějaké rozvolňování regulací s cílem urychlit tu výstavbu, tak už započalo s loňskou novelou, která od 1. ledna loňského roku vlastně vyloučila veřejnost ze správních řízení o výstavbě, pakliže teda ten konkrétní stavební projekt neprocházel posuzováním vlivů na životní prostředí, takzvanou EIO, případně pokud teda ta veřejnost, ten konkrétní jako člen té veřejnosti nebyl dotčeným vlastníkem některé okolní nemovitosti. Vlastně o té novele loňské se mluví jako o jednom z největších vlastně okleštění občanských práv od roku 89 a jako z mého pohledu ten současný trend a vlastně ta připravovaná rekodifikace tomuhle pokračuje. Opět vlastně za účelem urychlení té výstavby by vlastně z těch procesů v podstatě měly být vyloučeny i další důležité instituce a dotčené orgány, které vlastně se v tuto chvíli k těm stavebním záměrům mohou vyjadřovat. Jsou to i obce, různé odborné organizace. Další vlastně novinku, kterou ta připravená novela nebo ten nový stavební zákon přináší, je takzvaná fikce souhlasu, která je problematická z toho důvodu, že vlastně tou fikcí souhlasu se vlastně ten stavební zákon snažil řešit to nedodržování lhůt stavební úřad, ze kterého právě pramenilo to, že ta povolovací řízení, ty povolovací procesy byly tak zdlouhavé a teď vlastně ta fikce souhlasu má stanovit, že pokud ten úřad nestihne ve lhůtě vlastně vydat to stanovisko k tomu konkrétnímu záměru, tak se to vlastně bude považovat jako za záměr schválený, což je vlastně velmi nebezpečné v tom, že na jedné straně ten záměr může být různými způsoby komplikovaný, takže vlastně ten úřad to jako nestihne posoudit. Zároveň ve chvíli, kdy vlastně ten zákon bude nastaven a to je další jeho jako
přínos, řekněme, že vlastně o tom bude rozhodovat jakoby jeden stavební úředník vlastně v rámci jakoby jednotné hierarchie stavebních úřadů, že vlastně doteď bylo tak jakoby rozdělené, teď vlastně se to má všechno jako sjednotit pod jeden centrální stavební úřad, tak že to může otevírat prostor pro korupci, že zkrátka bude vlastně daleko jednodušší přesvědčit toho konkrétního stavebního úředníka, aby zkrátka se v té lhůtě nevyjádřil a tím pádem ta stavba byla povolena. A to jsou takové jako hlavní rizika té připravované rekodifikace, je tam toho mnohem víc. Ty připomínky, které jsme připravili se Zeleným kruhem, tak jsou to právní připomínky. Já nejsem právník, připravoval to za nás náš externí spolupracovník, advokát Petr Svoboda z právnické fakulty. A vlastně dneska mi přišlo, je vlastně takový otevřený dopis, který vlastně šel na se vládě nebo ministerstvu, to už teďka nevím, ale je to vlastně, tenhle advokát pro Svoboda vlastně dal dohromady takovou akademickou platformu asi 100 lidí, kteří vlastně vytvořili tenhle otevřený dopis, kde nějakým způsobem shrnují tyhle nedostatky, mimo jiné i ty, které jsem tady zmínil. Takže je tady vlastně poměrně velký nesouhlas v té akademické obci a jako obecně mám pocit, že jako ta kritika zaznívala z více míst. Určitě si nemyslím, že by to mělo znamenat, že není potřeba zkrátka tyhle věci řešit, to, že se nedodrží lhuty, to, že ta výstavba je zdlouhavá, ale je potřeba, aby ten zákon skutečně zaručil, že to povolování bude transparentní a že tam nebudou vlastně zvýhodněni, řekl bych, ty privátní hráči, protože mám pocit, že opravdu ten trend je tady zřejmý a že vlastně ať už ta státní legislativa nebo ty lokálnější regulativy se uspůsobují tomu, aby vlastně to prosazení těch privátních zájmů bylo co nejjednodušší, protože vlastně ty privátní zájmy budou těmi, kteří vlastně tu výstavbu urychlí, ale urychlení výstavby by asi primárně nemělo stát na bedrech těch privátních aktérů. Já teda doplním informaci, že údajně se k té novele sešlo 1600 připomínek od ministerstev, Svazu měst a obcí, spolků a například i od Akademie věd a BIS. A teda se teda zeptat se vás, jestli Praha, protože vím, že teda taky by Praha měla tu možnost připomínkovat novely zákonů, tak jestli vlastně se teda podali nějaké připomínky, jak je teda stanovisko magistrátu k té novele? Se tomu velice věnovali, takže podali jsme rozsáhlé připomínky, shrnuli jsme to asi do 8 oblastí a ty připomínky jsou naprosto zásadní, některé tady byly zmíněny. Celkově si myslím, že sice, a to my vyjadřujeme, že ta rekodifikace je zapotřebí, že vlastně to, co prodlužuje ty procesy, je jako to naprosto nekoordinované řízení, které se děje na mnoha a mnoha institucích. Já si myslím, že to tyhle ty komplikované procesy to prodlužují, nikoli v to, že třeba účastníci podávají nějaké opravné prostředky. Ten návrh, že by se všechno mělo koncentrovat v rámci toho řízení, že by se v rámci toho jednoho řízení měly vypořádat ty námitky, tak tenhle ten směr je dobrý, ale nelze postupovat cestou nějakých fikcí souhlasu v naprosto zásadních věcech, které se týkají veřejného zájmu. Protože tak jako třeba soudce, když rozhoduje, tak on pro to rozhodnutí, když to je věc jaksi odborná, tak musí vyčkat na znalecký posudek. Může uložit třeba sankci, aby ten znalec mu ten posudek dodal včas, ale věc vysoce odbornou, on bez toho znaleckého posouzení nemůže rozhodnout. Takové rozhodnutí by potom nadřízené soudy zrušily jako neodůvodněné. A já se domnívám, že pokud by třeba byla zavedena ta fikce souhlasu, že by takováto rozhodnutí, a to tam máme v tom stanovisku za pravu, takováto rozhodnutí by generovaná vlastně automaticky na základě toho, že uplynula lhůta, tak byla masově rušena soudy
ve správním soudnictví právě proto, že jsou nepřezkoumatelná. Těch vat je tam celá řada. Ono totiž udělat rekodifikaci, to není jenom tenhle ten zákon, stavební zákon, to je asi 80 doprovodných zákonů a nepočítaně desítky a desítky podzákonných předpisů. To znamená, ta rekodifikace, pokud by byla myšlena vážně, by musela být připravena naprosto důkladně a to se prostě nestalo. Představa vlády, že to zadá jenom hospodářské komoře a ta to napíše a dodá jako balíček a že ministerstva se tím nebudou zabývat. To prostě takhle se reforma nedá udělat. Takže já si myslím, a to je stanovisko Prahy, že takhle tu reformu nepodporujeme v této podobě. Muselo by se to zásadně dopracovat ve fázi věcného záměru, odstranit všechny ty vady a pak by se mohlo pokračovat. Ale vláda má opačnou představu, prý plánuje už v květnu schválit ten věcný záměr, potom už zadat jenom paragrafové znění. Takže proti tomu se jako Praha jednoznačně stavíme. Mně k tomu právě napadá to, že když teda vláda něco chce udělat, tak když nám to jde rychle, jako například teda ta revize těch dávek na bydlení, nebo teda ta novela toho stavebního zákona, a zároveň, když vláda něco moc udělat nechce, tak to většinou nehodně pomohlo. Jako třeba právě teda přípravy toho zákona o dostupném bydlení. A no, tak nevím, co se zeptat, protože vlastně my jakoby o tom zákoně nic moc nevíme, ale možná teda jenom, že třeba vy máte nějaké informace jako Praha o tom. Jenom vím, že vláda upustila od toho, že by měl být vůbec zákon o sociálním bydlení. Že stačí jenom ty dotační programy. Na to, jak si my říkáme, to nestačí a mělo by být definováno. Může to být v samostatném zákonu, může to být taky třeba v zákonu o obcích, protože to má být role obcí, ale obce na to mají dostat peníze. To je jakoby můj přístup k tomu a to mělo být tady už dávno. A čili ne zákon o dostupném bydlení, zákon o sociálním bydlení, respektive zákon o poskytování sociálního bydlení, čí je to povinnost a co z toho vyplývá, prostě aby každý věděl, kam se může obrátit, když má teda problém, jako si i tady někdo z vás se na mě obracel, tak prostě mělo by být na to jasná pravidla. A podle mě to mají samozřejmě dělat obce, ale obce to těžko můžou dělat jako ze svých rozpočtů. Na to by měly dostat primárně peníze. Ne výběrové dotační programy výstavba, které se dá miliarda, to vůbec nebude stačit. Ale na to poskytování toho sociálního bydlení by obce měly dostávat pravidelný přísun peněz a za to by byly povinny potom to sociální bydlení budovat nebo provozovat.